vyrazí a stihne to. Váňa utočí na osmé vítězství. Tjumen zřejmě znovu vyhraje. Je to jasné! Vůbec jako mě nezajímá Pardubická, že jo. Ale už nějaký manažer jako rozhodl, že nepojedu teda se na něj, alespoň přijde podívat, vole, jo. Potřebuji co rychleji sednout na koně, to je pro mě teď úkol číslo jedna. Jak to? Ten lidský organismus díky vůli je schopný jít i za hranici možností, ale tu ne. Příběh Josefa Váni, který se stal legendou. Jeho souboj s vlastním čelem, závodní dráhou a životem. To ukáže, kde to má největší energii, ta pyramida, jo? Mnoho tváří Josefa Váni, mnoho tváří dostihového světa. První šupa, to je průseresí, budu muset mít kravatu. Něco začít dělat, jo, ale ošetřující doktor mě zakázal úplně všecko. Skákání z čtyřku nemám odvahu, člověče. Seru na to. S dobrým koněm můj vyhrál nějaký blbec, jo. Největší závod je život sám. Váňa v kinech od 6. září.